jsem rád sportoval, rád jsem běhal, rád jsem jezdil na kole, miloval jsem fotbal, hrál jsem krajský přebor za Prosič. Studoval jsem střední školu zemědělskou v Chrudimi na oboru agropodnikání. Později jsem chtěl nastoupit do zemědělského družstva Zderas. Chtěl jsem tam nastoupit na brigádu, ale 12. července, když jsem se na ní chystal, mě přestali poslouchat nohy. Později jsem byl odvezen do Pardubic do nemocnice, kde mě zjistili zánětlivé onemocnění míchy. V pardubické nemocnici jsem strávil 2 měsíce, potom dalších 5 v Hamzově léčebně na Košumberku, kde jsem se učil soběstačnosti a aktivně jsem cvičil. Paseky nejsou pro vozíčkáře nic bezbariérového, proto když je ošklivo nebo zima, musím trávit doma čas u televize nebo u počítače. Ale rád bych svůj čas trávil trochu aktivněji, opět sportem. Zkoušel jsem sledge hokej v Pardubicích, ale zde na pasekách není jiná možnost než handbike, abych mohl jezdit po okolí.